dnešním díle zavítáme na Moravu, konkrétně do pohoří Chřiby, které se táhne od Otrokovic až ke Kyjovu a přetíná je silnice první třídy číslo 50. Ano, je to ta známá silnice vedoucí z Brna přes Uherské Hradiště až na slovenskou hranici. Chtěl bych vám ukázat nejenom přírodní krásu Chřibů, ale také pár zajímavých technických památek, které jsou spojeny s nikdy nedokončenou protektorátní dálnicí vedoucí z Čech až na Podkarpatskou Rus. Navštívíme taky jednu rozhlednu a několik skalních útvarů, které jsou rozesety po celém tomto nevelikém pohoří. Takže vítejte na Trixovi a vyrážíme. Výlet začínám u turistické chaty na Bunči, která leží na silnici spojující Modrou a Zdomky. Asi 3 km odsud směrem na obec Salaš je jeden zajímavý most, který vám jako první chci ukázat. Jmenuje se Hladný, někdy udávaný též jako italský. Narazil jsem na studánku u Lvých hlav, kde určitě doplním zásoby vody. Od studánky zbývá už jenom pár set metrů k mostu, o kterém jsem vám povídal na začátku našeho putování. Ten tedy přímo nesouvisí s nedokončenou dálnicí, ale i tak stojí za vidění. Most měli údajně stavět italští zajatci po konci první světové války, ale když se podíváte na letopočet 1924, tak si říkám, co by dělali italští zajatci 6 let po konci první světové války na území první Československé republiky. To se mi trošku nezdá. Je ale možné, že se jednalo spíše o italské kameníky než zajatce, protože kameníci z Itálie byli známí po celé Evropě svoji skvělou prací s kamenem a jeho opracováním. Výstavba tohoto mostu může mít prozaičtější důvody. V první světové válce, kdy byla nouze vlastně o všechno, místní obyvatelé postavili tento most, aby vůbec mohli uživit svoje rodiny. Proto se mu také říká Hladný. Stavba mi více připomíná hráz přehrady než most přes potok, ale je kvalitně a pěkně provedená. Je vidět, že stavitelé si na ní dali opravdu záležet. Od Hladného mostu pokračuji k rozhledně, která stojí na nejvyšším vrcholu Chřibů na kopci zvaném Brdo. Není to žádná velehora, má pouze 587 metrů, ale člověk si na ten vrchol pěkně vyšlápne. Kamenná rozhledna, kterou můžete vidět za mnou, je vysoká 24 metrů a byla otevřena v roce 2004. Za dobré viditelnosti lze prý dohlédnout až na Malou Fatru nebo do Alp. Já vás bohužel dnes o výhledy ochudím, protože je po sezóně a rozhledna je zavřená. Kousíček pod rozhlednou nalezneme první připomínku nikdy nedostavěné takzvané protektorátní dálnice. Dálnice dostala zelenou na podzim 1938 a již v lednu následujícího roku započaly stavební práce. Měla spojit Prahu a Podkarpatskou Rus na východě tehdejší druhé republiky. Právě scházím z dálničního náspu a vpravo je dobře vidět propust dálnice a terénní úpravy, které v těchto místech dosahují asi 700 metrů. Po červené turistické značce se vydávám zpět k chatě na Bunči, ale cestou ještě navštívím jednu památku na nedokončenou dálnici. Zdá se mi poměrně zvláštní projektovat dálnici po hřebení ne úplně malého pohoří, ale pokud někdo z vás ví, proč měla dálnice vést právě tudy přes Chřiby, tak mi napište do komentářů. Na území protektorátu Čechy a Morava se plánovaly 2 dálniční projekty, které nebyly nikdy dokončeny. Prvním je tento
z Prahy přes Chřiby až na hranici se slovenským státem a druhý projekt vedl z Vídně přes Brno až do polské Vratislavy. V té době samozřejmě německé Vratislavy. Jak jsem se již zmínil, samotná výstavba dálnice započala v roce 1939 ještě před vznikem protektorátu Čechy a Morava. Válečné neúspěchy Německa a nedostatek financí utlumili roku 1942 výstavbu dálnice v tomto úseku. Do dnešních dnů můžeme v Chřibech nalézt mnoho terénních úprav, propustí nebo zbytků mostů, jako je právě tento, u kterého stojím. Tak pro dnešek mám všech dálnic, pilířů, propustí, silnic a mostu až nad hlavu, takže teď si půjdeme podívat na nějaké ty skalní útvary, jak jsem sliboval na začátku. Vyškrábal jsem se na vrcholek Jiřabčinné skály, chtěl jsem vám poskytnout krásné výhledy do údolí, ale padla deka, takže není skoro nic vidět. Poslední dnešní místo, které navštívíme, má trošku zvláštní název. Jmenuje se Vylízaná skála. Pode mnou je osada Bunč, kde se s vámi pro dnešek rozloučím. Chřiby jsou moje oblíbené pohoří, protože v sobě kombinují jak přírodní krásy, tak i mnohé historické památky. Dnes jsem navštívil pouze malou oblast mezi obcí Salaš a nejvyšším vrcholem Chřibů horou Brdo. Nedostal jsem se tak například na hrad Buchlov nebo hradisko svatého Klimenta. To si necháme zase na jindy. Děkuji vám za pozornost a doufám, že jsem vás alespoň trošku navnadil zavítat do tohoto koutu Moravy. Až budete zase jednou projíždět z Čech na Slovensko, zkuste se tady zastavit, nebudete zklamáni. Já vám děkuji, mějte se fajn a u dalšího videa zase ahoj.